Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás u dalšího návodného videa ke hře World of Tanks. A dnes to nebude nic jiného než dingací mise. Téma dingací mise to je něco, co zaměstnává tankisty ve Vodku už dlouhé roky, v podstatě od té doby, co přišli do Vodka personální mise. Dnes se podíváme na misi HT-12, jak byla ještě pro na objekta 260 pro těžké tanky, tedy 12. mise, trojnásobek svých HPček na cinkat a k tomu 3000 na střílet. Pak je tam ještě sekundár a ten byl, tuším, že přežít, vyhrát. Ano. No a pojďme si rozkrýt jeden z tanků, které lze použít na dingací mise. No a asi nepřekvapí, že začneme tím nejmohutnějším, co ve Vodku můžete mít. I když samozřejmě tady 5 heavy, ano, tak o té mohutnosti by se dalo vyprávět. Každopádně je to Maus. Německý desítkový, super těžký, řekl bych ikonický těžký tank. A často se mě na streamech ptáte, mám si VXPit Mause, nemám si VXPit Mause. No a já říkám ano. Neříkám to kvůli dingaci, myslím, ale říkám to kvůli tomu, že prostě je to stroj, už jenom když se na ten stroj podíváte, je jiný než všechno ostatní. Je to prostě monstrum, máte 3000 HPček. Pro dingací mise řeknete si jenom 3000 HPček, tohle znamená, že musíte nadingat, v tomto případě musíme nadingat 9000 poškození, nebo vyblokovat 9000 damage. To samozřejmě není vůbec jednoduché. Na druhou stranu je málo strojů, se kterými to skutečně jde splnit ty mise. S těmi misemi na dingání, na blokování poškození se trápí ti nejlepší hráči. I ti nejlepší hráči, i ti, co jsou fialky nebo unikum, super unikum, jak chcete je pojmenovat zkrátka, tohleto je oříšek pro všechny. No a máme tady mapu Malinovka. Nejsou tady artiny, což samozřejmě je základní předpoklad pro to, abyste ty mise mohli zdárně dokončit, protože samozřejmě s artinami je to nejenom mnohem těžší, ale dostáváte to poškození, necinkáte, pokud do vás nestřílí bečet, a samozřejmě máte ochromení, nemůžete vyblokovávat ty střely. Maus, proč je dobrý na dingací mise stále Maus? Protože když náhodou jednou za uherák máte matchmaking, jako je tento, to znamená jste na topu proti devítkám a desítkám, tak ten pancíř funguje, funguje stále velmi dobře. Ono, řeknete si, 260 mm zepředu v podstatě na věži, ale to je jenom za předpokladu, že někdo střílí kolmo do těle z těch ploch. Jakmile ale se naúhlujete, jakmile ta věž je naúhlovaná, tady tohle to má klidně 400-450 mm efektivního pancíře. Samozřejmě, že čím více nebo méně naúhlujete tohle, tím zase více efektivního pancíře máte tady. Když se naučíte extrémně dobře s tímhle s tím úhlovat, do toho ideálního úhlu, kdy prostě tady máte, já nevím, 350, tady máte 330, teď mě úplně neberte za slovo, tak ocinkáte i řadu desítkových děl, i když používají hity. A samozřejmě s tím mausem bude do vás cpát ten gold každý. A já se vůbec nedivím, kdo z nás by na Mause prostě střílel minimálně zepředu nepremiovou munici. Prostě chcete probít ten tank, chcete tu damage. Máte hromadu hápek, co by Maus, takže nepřítel logicky tu damage chce pro sebe a hlavně nechce střílet z bůdarma. No, já mám 2220 v současnosti na cinkáno, což ani omylem nestačí a ještě navíc potřebuji ty 3000 poškození na střílet. Já jsem původně si říkal, že třeba to VKčko půjde rašovat. A že by ho buď to podpořil, buď to, že budu střílet na dálku, a nebo že pak pojedu směrem dopředu. Samozřejmě situace je lepší v tom, že teďka máme výhodu v tom, nebo výhodu, oba dva spoteři na jedné i na druhé straně, respektive dva a dva spoteři, aby byl přesný, jsou už v garáži. Tady Revalorize vyjíždí, tak alespoň tohohle chlapce odvážného chci podpořit. Svítím.
Takže posílám tamhle 30, bohužel netrefa, AT-15 spotuji, přece jenom i s tím mausem dokážete lecos naspotovat, dohled máte. 370, takže AT-15 ta musela střílet hečkem, což asi mě chtěla spíš tracknout, což dává smysl. Já nechci vyjet dál, protože samozřejmě tam na tom D6 to není pro mě úplně komfortní, tam mě můžou střílet a docela bych mohl zaplatit. Hlavně takhle, T-44 se nebojím, ale třeba takové jak Tigra, toho se velmi bojím. Za 560 rozhodně dostat ránu nechci. No, VK-100 to nakonec vymyslí po svém a jde se vykoupat. Takže já beru couvačku a alespoň tady něco nacinkám. Pořád to ale nestačí, nicméně ono se to teprve rozběhne. Maus má neuvěřitelnou schopnost přitahovat nepřátelskou střelbu a zároveň přitahovat hráče, co se moc netrefí. Až na to, jak Tigra, jak jsem říkal, ještě měl roll 641. Naštěstí u Mause vám to až tak nevadí, protože těch hápek máte hromadu. Teď už mě znovu cinknul a to zase chcete, aby vás jak Tigr cinkal. Za 560 to se vám to naschromáždí rychle. Dalších 560, prostě to se hodí. AMX 30 bohužel mě spotuje, takže já tady to moc dělat nemůžu. AT-15 se evidentně snaží mě trackovat, což chápu, je to v podstatě to jediné, co může s AT-15 proti Mausovi dělat. Už mám 7600 nacinkáno. Vypadá to, že nebude problém nacinkat, ale bude problém nastřílet. Protože logicky nikdo nechce Mause si nechat přijet blízko k sobě. AMX 30 to trošku podcenila, pěkný roll za 452 a v této chvíli mám nějakých 1400 nastříleno, 8700 bloknuto, teď už věřím, že co se týká nadigraného damage, že to problém nebude. Tam AMX 30 bohužel mi zajela, AT-15 mě ještě cinknula a v podstatě teď už tu dingací misi mám splněnu. Ono, když na vás najíždí nepřátelé, tak v tom Mausovi nevadí, že na vás přijíždí ze všech stran, pokud potřebujete ještě něco nacinkat, protože de facto každý druhý vás stejně cinkne, možná ještě více. Byste se divili, kolik takových různých, řekněme, závarů na konci ještě ten Maus dokáže přežít a kolik toho ještě dokáže pocinkat, protože nepřítel už to třeba i trošku odflákne tu střelbu, a to se mu samozřejmě hrubě nevyplatí. Sám jsem zažil takové to, že ke konci už se snažím ještě tam dát automatiku na tom Mause a to rozhodně není dobrý nápad. AT-15 už to nevydržela, vyjela, plácnu to tam za 384, bohužel bídný roll a asistenci to zrovna nepotřebuji. AMX 30 už se mě snaží hečkovat, takže evidentně tracking damage potom touží. AT-15 už to zabalila. Znovu AMX 30, vidíte, že ani to trackování se vůbec nedaří nepřátelům, i když prostě jsem tady na open spaceu a AMX 30 rozhodně nemá drobné dělíčko, jako ta AT-15 a i tak mu to nevychází. Teď se tady spotnul, takže já mu tam pošlu trošku lásky za 269, má to tam. Ještě nemám nacinkáno dost, protože hečka jsou samozřejmě problém. Hečka se vám nebudou počítat, takhle když vám to střílí někdo do pásu, nebudou počítat do toho bloknutého damage. A to je něco, co nepotřebuji. Takže já jedu tady za ten mlýn a tam budu to mít jako takový cover s tím, že nepřítel je víceméně tamhle někde, řekněme, severovýchodně ode mě, nebo na mapě severovýchodně, takže tu levou stranu můžu nechat víceméně stát. A už je to o tom, abych dokázal vyprodukovat nějaké to poškození. Tak, bohužel VZ-ko jsem netrefil a samozřejmě jsem se spotnul. Nebo nespotnul? Měl jsem za to, že jo. V každém případě nevadí, bude pokus číslo 2 a ano, spotnul. Jak Tigr cinknul, proč je to cinklo ideální pro Mause, pokud chcete něco nacinkat. Tak takhle schováte ten předek a to je pak pro nepřítele, pokud nepřijede opravdu blízko, velké peklo vás trefit. 169 je bída, 705 jsem sice zničil, jenže já potřebuji damage. Samozřejmě je ideální z mého pohledu, že nebude mi střílet do boku.
nechtěl bych dostat od té 705. Já potřebuji ale damage, takže to VZ-ko tady jednou pošimrám. Tentokrát už to bylo něco, co chcete. Za 561 a teď už mi stačí jeden výstřel. Ještě tam dokonce asistuji, protože tady ještě to TVko přežilo. No a teď už to bude o tom, jestli se ještě soupeř ukáže. Zatím se nechce moc ukázat a já potřebuji ten jeden výstřel. Mám už opravdu, pokud je co by top tier, dokáže pocinkat neskutečné věci. Tady to Progetto, ještě mu tam jednu plácnu a už jsem víceméně v pohodě. Ještě další ocinkávačky, ještě tady mám další záležitost v podobě spotu od toho Progetta. Tak vyřídím Progetto, trošku se schovám za ten mlýn, už mám přes 12 000 blocking damage. 430 účko, už do mě to cpe héčkem a docela ještě dobrá rána, oho za 237. Kdyby tohle to začali od začátku, tak já si neškrtnu. Naštěstí na začátku nemají nepřátelé nabito héčko, protože, proč? Protože potřebují střílet další vaše kolegy v týmu a tak máte v podstatě šanci ještě ze začátku si něco udělat. Té 44 jsem trefil, ještě spotnul, 430 účko vidíte ze předu, už mi dal jenom za 78. Jak Tiger mě cinknul, té 10 do pásu, ještě tam pošlu jednu Jak Tigrovi, pošlu mu tam jednu, on mi samozřejmě míří na ten spodek a léve už mě dostalo, také má moc dobrý gun. Takže nakonec to vyšlo takhle. No ale i tak si myslím, že to byla dobrá ukázka toho, že ten mouse umí velmi podržet i v dnešním vodku, i před rokem, před 5 lety, pořád ten mouse je prostě super obluda, super těžká obluda, hromada hápek a když s tím pancířem umíte trošku se chovat, tak vám ten stroj splní minimálně ty primární podmínky na to, abyste nějakou tu dignací misi mohli přejít dál a už si ji nevšímat. Ještě vám dlužím závěrečnou tabulku, mouse, malinovka, hlídku jsem dostal. Zajímavé, 4682 poškození, 4 kily, takže nastřelil jsem si mnohem víc, než bylo potřeba. A hlavně 13850 nacinkáno, tedy poškození zastavené pancířem. Ještě 2006 asist, takže kdyby to někoho zajímalo, kombinované poškození nějakých 7300. Ale hlavně skoro 14 000 poškození zastavené pancířem a jak říkám 4682 nastříleného poškození, takže splněno, vidíte, že robustní pancíř dokončeno. Samozřejmě bez těch sekundárních podmínek to už je zase taková vyšší divčí, to už prostě musíte mít trošku i štěstí na řekněme tým, a aby se prostě věci sešly. Není to jednoduché, ty dignací mise, víme to všichni. A o to více určitě snad bude pro vás užitečné tohleto video. Stále mouse umí tyhle ty mise, stále mouse je platným hráčem na bojišti, i když to tak třeba nemusí často vypadat, ale zkrátka na ty dingací mise je pořád jeden z těch nejlepších. Samozřejmě ukážeme si jiné stroje v dalších replayích, v dalších videích, ale tentokrát to bylo o mouseovi, nemohli jsme začít ničím jiným než právě touhle ikonickou super myší. Takže doufám, že se vám tenhle návodný replay líbil, pokud ano, budu rád za like, za sdílení, případně za odběr se zvonkem, pokud jste tady nový. No a já se budu těšit u dalších recenzí replayů a samozřejmě také návodu z vodka. Mějte se.